Je tady máme. Tohle je velká podpora českého týmu. Známý, no i neznámý závodník, který má velké možnosti a velkou budoucnost. Takže, ale to gesto znají. Míšo Dube, Míšo. Národ ti drží palce. Co jim skáže? Co jim skáže? Řekni to. Já bych chtěl pozdravit kluky. Na dnešní závody jsem se docela těšil, docela celý prázdniny. Jsi rád, že seš třetí dneska? Jo, na to jsem se těšil celou dobu. Jako, jak jezdím, že něco vyhraju takhle. As soon as the beat is felt, I'm ready to go. Step off your self-destruct. When it takes all. Nad očekávání, jako nepočítal jsem, že ve 30 letech budu druhej. Takže čau, zdravím, předem děkuju za gratulace k vítězství. You want a fresh style? Practice and rehearse. Practice. You want a fresh style? Practice and rehearse. Practice. You want a fresh style? It's going down. You want a fresh style? Static in the house, yo.